Babiše, zabijte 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 Babiše. Babiš je černý muž. Šup na pec. Co to je? Hlavně na hlas. Xenofobii cítím, když už jsem starší, a to ve škole. Tam jsou děti nejvíc zlé. Měkké bloky. Budete potřebovat pár hromádek hlíny. Zahrajte si na delfína, abyste nevykolejili. Hodně se mě ptají, co bych jim doporučila za kosmetický produkt. Dejte si dort! Když mi bylo tak 6, jezdila jsem na kole Pěkný, rovný, vyvýšený pozemek. a stavěla dům. Po vykácení několika stromů vyplnila zem hlínu. Prodávala obrázky. A až budete hotovi, váš inventář by měl vypadat nějak podobně. Vytvořila pomyslný pult. Jak zahnat hlad? Dejte si dort! Jenže mě to omezuje. Ale slizouni se dělí a dělí, zdánlivě až do nekonečna. Chci být jako. Fajn rádio. Chci být jako. Galerie. Chci být jako. Divoký kůň na vodítku. Není pochyb o tom, že nevypadá příliš divoce. Mně vždycky záleží na tom, jak vypadám. Vypadám jako kůň na vodítku. Chci být jako. Premiéra Cinemas. Chci být jako Andrej Časák. Babiš. Čas jako Andreji Babišovi. Časopis Andreje Babiše. O tom, jak... O tom, jak rohlík O tom, jak lže. a krade. Miliony. Zastřelte Babiše. Zabijte Babiše. Za to, jak natáčí na YouTube. Rajec Coca-Colu. A jak pije vodu. Francouzskou vodu. To se jim vážně nepovedlo. Musím uznat, holky se bojí. Ale táta mi poslal pomočenou fotku. Střední zepni. Střelný prach. Míra udržení publika. Miluji středy, miluji středy. Publikum na středu bývá plné. Jožka černým dětem. Miluji děti. Miluju středy. I ty černé. Proč? Protože počte děti. Pod horou. Nerada se češe. V našem paneláku. Nerada se svleče. I ty zelené. I ty růžové. I ty modré. I ty žíznivé. Modré. No a ten vesnický život. No pojedeme do té vesnice za Babiše. Slyšel jsem tam muziku. No, to je dobrá muzika. Slyšel jsem tam muziku pěkně hrát. Vyhrává na daleké kraje. Muzika hrála, muzika břinkala. Moje ze všech nejmilejší. Moje ze všech nejmilejší. Ze všech nejmilejší je Andrej Babiš. Zabijte Babiše. Když jsem šel od Babiše, strhli mi podkovičky. Podkovy, podkůň, divoký kůň. Už to dává smysl. Oči mi plakaly. A pusa roztahovala. Možná jsem malý, Nebo velký. ale mi to nevadí. A nemám gjat. Taková holubička. Taková holubička. Holubice. A co ten Babiš? Babiš je taková myšička.
Babiš je taková pěkná věc. Šup na pec! Pod horu. Šup dolů! Nahoru. Tancuju! Vykrůcaj. Mik, kominík. Mikuláš. Nerad se umývá. Nerad pěstuje plodiny. Furt se na mě dívá. Zabijte Babiše. Rozdejte jim kosti! Kosti jim rozdejte! Kostní moučka vyrobená ze skutečných kostí. Starého Babiše. Za předpokladu, že už je nepoužívá k tomu, aby prosazoval své politické, populistické názory. Ani koničky neumývá. Tak se učesem. A povstanem. Moje milé, vstaňte! Pořád tam máte vodu? To je podvod. To je lež! Abyste nevykolejili. Malá křivda nevadí. Malá lež neuškodí. Ale velká lež způsobí nadměrnou ztrátu. Velké hnízda. Ty už člověk vidí. Lepší Česko? Nebo Slovensko? I to Maďarsko by se mohlo zlepšit. No to jo. Se mi to nelíbí. Ale tyto křivdy nejsou pouze křivdy. Ne, to ne. To je lež a krádež naší svobody. Všechno, co my chceme, co my máme, můžeme ztratit. Nemáme nic. Všechno nám zebral ten Babiš. Proto vás prosím, Piráty. zabijte Babiše. To taky. Ale Piráty nezabijete. Pojedeme k moři. Tím jen kosti zlámu. U moře ho utopíme. Zelené tam hoďte. Zelené tam. Takový piráti! Turkovi hlavu urveme. Socdem volit budeme. Zabijte Babiše! Zabijte! Takový piráti! Babiše! A Turka. Se dávej u potoka. Sedí vláda. Odemele tvoje A oči. proto zelené do Evropského parlamentu. Tvoje finance. Já volím stranu. Já volit nebudu. Možná cibulku. Koho? Možná cibulku. Cibulku. Možná. Ale volit bys měl. Fakt? A koho budeš volit ty? Já budu volit stranu, Kterou? která se mi líbí. A to je která? To je dobrá otázka. Švýcarskou ekonomii. Levý blok. Nacismus. Pravý blok. Nacismus, ale oni nejsou nácko. Centriový blok. Střední blok. Spodní blok. Horní blok. Ale všechno se točí kolem pouze jedné věci. Kivadlo. V této místnosti jsou nejméně 3 ruští fízly. Kivadlo. Řeklo mi to kivadlo. Zabijte Babiše. Je to ruský fízel. Kivadlo. Zabijte všechny. Je to ruský fízel. Zabijte cibulku. Je to ruský fízel. Kivadlo. Zabijte kivadlo. Zabijte kivadlo. Zabijte fízel. Co když má pravdu to kivadlo? Tak přijde Ježíš Kristus. Ježíš Kristus, že se navrátí, bude apokalypsa. Apokalypsa. Přijde s ním svatý Petr. Co budou dělat? Zabijou Babiše. Bude apokalypsa. Zabijou všechny. Hlavně Babiše. Ale proč by přišel Ježíš? Jen všechny zabít. Vyhoď ho do koše. Někdo přežít musí. Babiš. Zabijte Babiše, než přijde Ježíš. Happy birthday to you, Ježíš. Happy birthday, Babiš. Happy birthday, Atyšo. Za Ježíše bylo líp. Za Ježíše bylo líp. Pak Ježíš Babiš. byl socialista, na to nezapomeňme. Ježíš byl cigán, na to nezapomeňme. Ježíš byl On modrý. nebyl bílý. Sorry. On byl modrý. Jako. Sorry. Jako? Modří lidi jsou až od 5. století. To je novinka. Novinky, ty my nemusíme. Jsi... Jdeme zpátky Velkou Moravu. Chceme zpátky staré věci. Máš to rád? A neměnit je, Máš rád Prahu? protože tu byli od jak živá. Máš rád středy? Miluju středy. A víš, co se dělá ve středu? Není to tenis? Ne! A co tedy? Sprcha. A co ve sprše? Spány ve sprše. A jak? A co spány ve sprše? Do prdele ve sprše. No au! To se ti budou líbit středy. To se ti bude líbit sobota. V sobotu hrajeme fotbal s Petrem. Petr? Kdo je Petr? Petr Babiš. Petr Babiš? Pan Babiš. Miloš Babiš. Adolf Hitler. Je to tak.
Zajdem do kina? Na co? Na Babiše. Babiše do koše. 2. Návrat Babiše. Návrat Fialy. Fuj. Fiala je takový zelený. Zelený říkáš? Zelenský? Putin? Ale tu Ukrajinu do toho netajíme. Říkali jste Putina? Putin přijde. A co uděláme s Putinem? Babiši, to dobře víš. Putin přijde. Zastřelte Putina. Dne 24.7.2024 Babiš kanonicky zastřelí Putina. A přijde na něj Hastrmánek. O rok později přijde Armagedon. A co potom? Není to konec? Konec zvonec. Zvon. Slyšel jsem hudbu. Ach, jak krásnou hudbu. Hudba zněla v mých uších. Hudba hrála přes celou obec. Na ten den nezapomenu. V ten den, kdy zabili Babiše. Konečně. His new 0 square meter house. She left me. If you were floating in space, in your bedroom, je považován za jeden z nejostřejších na světě. There are people who don't even take over. Take off your shoes. Něco se nám pokazilo. Co se to děje? Audiokniha? Tu jsem si neobjednal. Vy jste ale pragocérný trik. Mám ho rád. Nedokážu si představit, že bych šel bydlet někam za Prahu. Fuj. Ale to určitě taky. Ale zase na druhou stranu jsem ze začátku setkával i s negativními reklamami. O čem to meleš? Mám vystudovaný obor hotelnictví. Jo, tak to chápu. Když mi bylo tak 6, tak jsem kromě jízdy na koně chtěla být i motivační videa. Ale kdybych měla inspirovat, tak jen jednoho člověka. Možná se ptáte koho? Určitě ne Babiše. I'm happy. I can do this in 24 as well, you know. Giving away $100,000. Giving away everything I own Giving away all my heart to only one person. to a single being. I'm giving everything I have I love Abigail Thorne. to one person. And one person only. I love the characters in it. I think She does. So She Beth does love her. is the trans woman who's the main character. I, love think it. she might be one of my favorite trans characters in it. I will give all my possessions to myself. Thank you. Hair transplant. A hair transplant starts with a doctor extracting hair follicles from the back of your head. These are carefully removed one by one.
this place? Co tu dělá Morty? Srika Morty. To je ten Morty. Srika Jsme ve Morty. vesmíru. Už jsme ve vesmíru. Riku, my jsme ve vesmíru. Jaké to je série? To je intergalaktický kabel 921. Oh jeez, Rick. Oh jeez. Ale drž hubu.